Minule jsme zateplovali šikmou střechu v podkroví a ukázali jsme si podrobný postup od vkládání izolace až po zaklopení sádrokartonové konstrukce. Dnes nás čeká zateplení domů z porobetonu a používat budeme izolaci Isover TF Profi o tloušťce 200 mm. Ani dnes nemůže pochopitelně chybět odborník na zateplování Karel Sedláček ze společnosti Isover. Karle, vítám vás, dobrý den. Dobrý den, Pavle. My jsme se, jak už jsem v úvodu zmínil, minule věnovali zateplování šikmé střechy. Dneska nás čeká dům z porobetonových tvárnic. Zateplovat ho budeme minerální vatou. Povězte mi, co přesně je to za izolaci a proč jsme vybrali právě jí. Tak tohle je izolace z minerální vaty Isover TF Profi. Tady vidíme vlastně tloušku 20 cm, která dneska bude použita na zateplení vlastně této objektu. Ty tloušky čím dál tím více dneska narůstají, takže u většiny staveb se můžeme setkat s tlouškama převyšující 15, 16 až 20 cm. U pasivních domů není výjimkou používat i 30 cm tloušky. Řekněte mi, Karle, obecně ten postup, teoreticky, čím bych měl začít vlastně v přípravě při lepení těch jednotlivých desek? No, základem je vždycky ten povrch. Musíme se podívat, jak kvalitně je řešený ten povrch, jestli není nějakým způsobem znehodnocen, špinavý, nějaká vrstva na něm a tak dále. Případně, když ten povrch je nějakým způsobem takhle poškozen nebo není optimální, tak je třeba ho očistit, případně odmastit a pak samozřejmě můžeme se vrhnout už do lepení toho izolantu. Kdybych neměl zateplený sokl, používám nějaké zakládací profily nebo používají se vždy, i když mám například už v tom domě spodní izolaci v rámci soklu? No, samozřejmě vždycky, když se to zakládá, tak je třeba to založit na nějakou vrstvu, která tam už je řešena. Buď se to zakládá, jako tady v tom případě, že se pokračuje na izolaci soklu, pokud je stejná tloušťka, tak v zásadě ta lišta odpadá, není třeba ji používat. Pokud ta tloušťka soklu je nějaká jiná, to znamená většinou menší, tak už je třeba to nějakým způsobem řešit. Pokud ten sokl zatím žádný není, tak samozřejmě tu izolaci musíte dát do nějaké roviny a musíte nějak začít a tam je vždycky nutný ten zakládací profil použít. Jaké budu potřebovat kromě té izolace ještě další pomůcky, které při tom lepení budu muset mít připraveny na stavbě? Tak ty základní samozřejmě je metr, nůž nebo pilka na řezání, vodováha, samozřejmě něco na rozdělávání lepidla, to znamená nějakým způsobem prostě buď nějaká mykačka, nejčastěji teda samozřejmě se používá kbelík a vrtačka, na kterou se dá nástez vlastně na to míchání. Svítí sluníčko, dneska je pěkný počasí a je možné lepit tu izolaci i v případě nepříznivých podmínek, to znamená, bude mrholit, bude trošku pršet, potřeboval bych zateplovat, můžu nebo raději ne? Tak záleží samozřejmě hlavně na teplotě. Jo. Samozřejmě těžko to někdo bude lepit v dešti, když bude pršet, tak ten dešť samozřejmě automaticky z toho bude smívat to lepidlo a ideální to samozřejmě není. Když mrholí, je to na zvážení samozřejmě, ale důležitá ta teplota. Naprosto většina dneska lepicích systémů musí mít teplotu nad 5 stupňů Celsia. Takže pokud je teplota nad 5 stupňů Celsia, v zásadě se může začít pracovat. Pro nalepení desky jsme použili lepidlo Weber, určené pro lepení izolačních deskových materiálů a vytváření základní lepící vrstvy. Lepidlo nanášíme po obvodu desky v tloušce přibližně 1 až 2 cm. Aby lepidlo na desce lépe drželo, je vhodné nejprve vytvořit po obvodu desky tenký pruh lepidla pomocí zednické lžíce nebo hřebenu a teprve poté nanášet potřebnou vrstvu. Lepidlo by po nalepení desky na stěnu mělo dle výrobce zabírat 40% plochy izolační desky. Zajímalo nás, zda je možné lepení izolačních desek podle Karla Sedláčka zvládnout své pomocí. Pokud je někdo šikovný a zdatný, tak zvládne ledacos. Samozřejmě pokud nemáte úplné zkušenosti, tak můžete se dostat do určitých svízelí, které s ním souvisí a které vás třeba nemusí na začátku ani napadnout. To znamená, v momentě, kdy budete dávat první desku, druhou desku, zjistíte, že třeba některá deska je trochu posunutá. Teď, když nebudete vidět, jak rychle to lepidlo prostě zavadne, zatvrdne a posouvat a tak dále, můžete se dostat do určitých těžkostí. Ne, že by to nešlo použít, já osobně doporučuji spíš, aby to dělal někdo, kdo už nějakou zkušenost má. V místech ostění oken byly použity apulišty, které jsme na čistý a odmaštěný okenní rám instalovali před nalepením izolační desky.
Pro řezání tepelné izolace lze využít buď speciální nůž na minerální vatu, nebo jiný vhodný nástroj. Krácení s výhodou provedete například položením izolační desky na další balík připravené izolace. Lepidlo nanášíme pouze na plochu izolace, kterou ji lepíme na stěnu. Spoje mezi izolačními deskami se nelepí. Karle, my jsme se dostali do fáze, kdy máme nalepené desky na obvodu fasády, máme apolišty kolem oken a teď je potřeba provést kotvení. Do ruky jste mi dal moždinku, víčko a co máte vy? Ano, tento je vykružovák, ten v zásadě se používá, když chceme udělat zápusnou montáž. Právě k tomu máme tady ty zátky. Pomocí tohoto nástavce vlastně na vrtačku jsme schopni vykroužit přímo v té desce vlastně vyfrézovat škvíru na to, aby jsme tam aplikovali moždinku a zároveň potom schovali tu hlavičku té moždinky, to znamená snížili ten tepelný most možný, který může vzniknout tím, že tam vlastně zandáme tu zátku a schováme to. Je potřeba teda mít k dispozici dvě vrtačky, protože na jedné budu muset mít vrták, abych vrtal, a do druhé si vložím tady ten nástavec s tou hlavou vykružovací. Z praktického hlediska to tak lze udělat, samozřejmě jde udělat vykružit několik prostě desítek děr a potom to jenom prohodit, dát možinky a takhle pokračovat několikrát, anebo mít dvě. Je to samozřejmě. Zátka, kterou tady mám a vlastně to bude to finále, než přijdou další povrchové úpravy, ta se nějak lepí, anebo do toho otvoru jenom vložím? Ta se v zásadě jenom zandavá a schovává se, protože nad tím pak bude samozřejmě ta výstružná síť perlinka, která to celé vlastně utahne a zavře. A je třeba na ty jednotlivé zátky dávat samostatnou vrstvu perlinky, řekněme dělat nějaké čtverečky a rovnou je tedy stěrkovat lepidlem, a nebo se to potom udělá celé najednou? No tak v zásadě je to jedno. Samozřejmě důležité je v momentě, kdy tam vykružíte a ta zátka tam drží a většinou je větší, než je ta velikost vlastně té díry, tak bez problému tam drží. V případě, že by tam nedržela, tak samozřejmě zamásnou, tím ji zafixujeme a stabilizujeme. Jaký je, Karle, počet těch moždinek? Ta deska má metr na půl metru? Na 60 cm. Metr krát 60 cm. Kolik do takovéhle velké desky, která je 200 mm široká, musím vložit těchto moždinek? Standardně se používá míra na metr čtvereční, takže se přímo nepoužívá na desku, ale na metr čtvereční. A na metr čtvereční je průměrně 6 kusů, jako minimum. My jsme, Karle, vrtali otvory pro moždinky, nainstalovali moždinky, dali zátky, a jaká další etapa teď bude následovat? No, v zásadě tady na tu připravenou konstrukci zateplené fasády je třeba aplikovat perlinku, to znamená, udělá se základní vrstva pomocí lepicí směsi, do které se zapustí potom ta perlinka pomocí hladítka, schová se to, většinou se to dává tak, aby byla ta perlinka schovaná, to znamená ne milimetrová vrstvička nad tou perlinkou, aby nebyla vidět, a po základní vrstvě samozřejmě se aplikuje finální omítka. Je tohleto etapa, kterou bych mohl dělat své pomocí, tedy perlinku, lepidlo a finální omítku, a nebo i tato situace spíš by nahrávala tomu zvolit šikovnou a prověřenou realizační firmu, protože to už opravdu není sranda. No, samozřejmě záží opět na šikovnosti těch řemeslníků. Já osobně doporučuji spíš dělat to v rámci nějaké firmy, která má zkušenosti. Přece jenom, když to zateplíte a máte tam nějakou nerovnost, tak se to dá ještě trošku srovnat. Trošku, jak říkám, v rámci té základní vrstvy, nicméně potom to barvení a další věci mají celkový vliv na estetiku, až tam budete nějaké kocoury a další věci, tak to nebude úplně vypadat ideálně. Takže já doporučuji spíš to nechat na nějakého profesionála. Samozřejmě pokud někdo je schopen prostě si udělat fasádu a opravdu si to udělat, takže to bude jedna vrstva a celiství všechno bez problému, žádný kocour, tak může to zkusit, jo, ale osobně si myslím, že když to někdo bude dělat poprvé, že to nemusí dopadnout dobře. Zateplovali jsme fasádu rodinného domu postaveného z porobetonových tvárnic. Používali jsme tepelnou izolaci Isover TF o tloušce 200 mm. Nanášení tepelné izolace je při větší šikovnosti a pečlivosti možné zvládnout své pomocí. Ovšem, dle slov Karla Sedláčka, by v ideálním případě ta finální povrchová úprava měla být svěřena profesionální firmě.